Hello, Ramona. I can't shake the simplest feeling beyond the ghost. We stand on the opposite shore. Hello. Máme tady jaro a jaro může znamenat období, kdy svůj život v podstatě trochu resetujete, aby jste se posunuli a cítili líp. A pro každého je to jiný seznam věcí, který chce splnit. Ten můj z velké části dneska uvidíte. Já si stanovila cíle, nový zvyky, dokončila jarní úklid a mnoho dalšího. A zdokumentoval to do tohohle videa, u kterého vás mimochodem vítám. A nese název Jarní reset 2023, část první. Základ každého mýho projektu nebo seberozvoje nebo restartu jsou u mě bloky a diáře. V podstatě místa, kam si můžu myšlenky převádět na papír, za mě lepší způsob než počítač nebo hůř pouze hlava, tam toho je příliš moc a na některé takovéhle věci tam nezbývá dostatečný prostor. Já mám teda dva bloky a jeden nedatovaný produktivní diář, za mě je taková věc, která vám může obrovsky pomoct. Tenhle obsahuje plánovač na celý rok, měsíce zvlášť, týdny i dny. A s končícím týdnem si můžete zhodnotit, jak si vedl a nastavit si nový cíle na ten následující týden, včetně jídelníčku. K tomu se ještě dostanu později. A jak vlastně s takovým jarním resetem začít? Abyste mohli začít dělat nějaký kroky, který vás někam posunou, abyste mohli něco změnit, proto abyste se cítili líp, tak v první řadě si musíte sednout a opravdu se zamyslet a podívat se zpět, podívat se dopředu a vrátit se do toho, co je teď. Co se vám například v poslední době nepodařilo? Na co jste třeba zapomněli, nebo co jste třeba chtěli dělat, ale nedělali jste to? Stačí si napsat takhle pár bodů, který si dáte za cíl. Doporučuji nedávat si těch cílů moc. Nedávat si velký cíle, dávat si malý cíle, protože u těch máte větší pravděpodobnost, že se vám jich podaří dosáhnout a vy budete cítit, že jste se někam posunuli. Nehrozí tolik, že něco vzdáte. Můžou to být maličkosti, ze kterých se časem stanou velké věci. Můžou to být věci, které vám udělají radost. Zaměřte se hlavně na to, co chcete vy, ne co chtějí ostatní. Klidně si napište otázky a ptejte se sami sebe, abyste zjistili, co vlastně chcete, co vlastně potřebujete a co vám udělá dobře. Ať už je to cokoliv. Běžte se zatím. Chcete začít se zdravějším životním stylem, mít v životě nějaký řád, nějaký režim, udělat ozdravný detox, sociální detox, odcestovat, začít s novou aktivitou, s novým jazykem. Je to vlastně jenom na vás. Můj seznam, co se týče jarního resetu, není úplně dlouhý, nicméně je to pár opravdu pro mě důležitých činností. A jedna z nich, kterou dělám dlouhodobě a chci v ní pokračovat, tak je psaní to-do listu buď večer před spaním na následující den, anebo ráno u snídaně. Taky jsem tam měla poznamenáno dokončit jarní úklid. Na dvou stránku už jsem vám ukazovala v nějakém vlogu naspátek. Touhle metodou, když si vlastně všechno rozepíšete a netlačíte to udělat to za jeden, dva dny, tak je větší šance, že to dokončíte. Mně už zbývá jenom pár věcí. Co se týče mýho stravování, tak já jsem moc spokojená, zároveň ráda tomu dám opět nějaký řád v podobě tady teda jídelníčku, což vám i hrozně pomůže, co se týče nákupu, protože vlastně na základě připravených jídel na týden dopředu, tak si uděláte nákup. Takový malý reset můžete dělat jednou týdně, třeba v neděli, kdy si prostě otevřete kuchařku nebo internet, dáte dohromady několik receptů, které chcete uvařit, napíšete si do jídelníčku. Podle toho vypadá váš nákup, nehrozí pak, že vezmete i co byste normálně nekoupili. Ale co se týče toho nákupu, doporučuji, když takhle začínáte s nějakým zdravým životním stylem, ať už poprvé nebo po několikátý, nebrat nutně jenom jako v uvozovkách zdraví potraviny, protože vždycky by tam mělo být nějakých 20%, které jsou to, co chcete, to, co vaše tělo potřebuje, aby bylo uspokojený a každý to máme jinak, znova říkám. Každopádně mě tady z těch 80-20 vyhovuje. Nic si nezakazuju úplně, v ničem se nějak neomezu, protože jakmile bych se nějakým způsobem omezovala, tak už by to nebylo úplně zdravý. Jsem strašně ráda za to, že jsem na tenhle ten životní styl přišla, protože takhle mi to vyhovuje. Jarem se pojí samozřejmě dost květiny, nějakou radost si
podobě květin určitě udělejte, protože to dělá hodně. Tohle byl teda jeden z těch větších nákupů, chybělo nám toho doma spoustu, od základních potravin po čerství. Takže takhle nějak můžete vidět, jak třeba takový náš velký nákup vypadá. Vždycky je tam nějaká rýže, těstoviny, samozřejmě zelenina, ovoce a poměrně dost toho je. Na jaře pořád dělám nějaký zeleninový saláty, ovocný šťávy, ovocný smoothies, takže proto. Jinak pořídit si nějakou síťovou tašku na ovoce zeleninu může být něco, co můžete mít třeba na vašem seznamu jarního resetu vy a omezit tím třeba používání plastových sáčků. Pak klasicky mandlový mlíko, kokosový, vanilkový, acidofilní, pak jsou tady teda ty zástupci těch dobrutek, jsou mléčný řezy, který u nás celkem jedou, stejně jako Maxi King, takže to jsem vzala. A pak tady mám teda fialový tulipánky a fialový jsem dlouho neviděla, takže jsem si je vzala. Jaro pro mě taky znamená vytvoření nového playlistu, který mě tak správně namotivuje, zároveň si u něj odpočinu. Můžu se opustit v autě, můžu se opustit k práci, kdykoliv, takže letošní rok není výjimkou a tady už teda můžete vidět, jak takový tvoření vypadá. Většinou se podívám na nějaký novější písničky, většinou se do nějaký písničky zaposlouchám pár vteřin a hned vím, jestli to ve mně vyvolá takovou tu správnou mood nebo ne a vytvářím playlist, takže už teďka ho můžete, pokud byste chtěli, tak najít u mě na Spotify, stejně jako s ostatními. Cvičení. Cvičení mě vždycky bavilo, akorát jsem do ní nebyla nikdy ponořená jako třeba teď a jsem za to neskutečně ráda, chci v tom pokračovat, takže i to jsem si napsala na svůj Spring Reset seznam. A vlastně se poprvé neženu za nějakým cílem, že bych třeba chtěla zhubnout do léta nebo vytvarovat postavu, samozřejmě byla bych za to ráda, ale neženu se zatím a je to strašně příjemný i takhle jen tak, proto abych se cítila dobře. Máme tady kreativní část. Miluju vytvářet koláže, miluju vytvářet tapety na mobil nebo na počítač a obzvlášť takhle při nějakých resetech. Jednoduše nastavuju si obrázky z Pinterestu podle toho, co mám třeba na tom seznamu, co bych chtěla v následujících pár týdnech splnit a ve Photoshopu se takhle naházím vlastně na rozměr obrazovky, všelijak pootáčím, zmenším, zvětším a je z toho takováhle tapeta. Pokaždý, když otevřu počítač, tak mám příjemný pocit, motivaci a inspiraci. Úklid se pro mě stal jakousi terapií, hrozně mě baví, když máme doma čisto, takže na svůj jarní reset seznam jsem napsala i dokončení jarního úklidu, o kterém jsem mluvila na začátku. Tady ty činnosti, které vidíte, tak jsou častější než jenom v rámci nějakého velkého úklidu, luxování, vytírání. Ale třeba jsem po delší době měla důkladně vanu, kohoutky, umyvadlo, okna, dres, vyprala jsem všechno prádlo, co jsme tady měli, co bylo potřeba, vyžehlila. Prostě takový větší úklid. I won't get close to your heartache if you wanna open your door. I'm feeling kinda lost when your mind is hiding whatever that is choking your chest. I can see it in your eyes that you're shaking cause you're holding it back. Maybe you'll make up your mind now I'm here by your side. So let it all out of me. Let it all out of me. Oh, I will hold you in the dark, make you forget about what's wrong. Let it all out of me. Let it all out of me. You won't get closer to me if you won't open your door. If that's what you want, then baby, try to believe me when I say that you can tell me.
Jarní rese pro mě taky znamená pořídit si pár nějakých nových hezkých dekorací domů pro zútulnění, pro navonění a v tomhle případě to byla svíčka a nový difuzer, který je naprosto skvělý. Oboje je teda z Butlers a potom jsem po delší době vyndala ze šuplíku tyhle ty voný tyčinky, takže už je to u nás komplet a my jsme na konci videa, na konci první části. Dejte mi vědět, jestli vás video bavilo a mějte se krásně, vidíme se brzy a zatím ahoj.